Co? S těma torčkama. Proč? Pohoda. Nekouká. Šel po mě zase, ale to... Ven se na něj koukal, ten kouká na každou prdel. Tak dík. Co jsem ti... Aha, promiň, varáne. Jsi tě zabil. Tyve, nenosím tolik věcí, to je tak jediný štěstí. Zlatý vybavení. Kvůli komu, vlas? Kvůli mě ne, ne. Chro, chro. Ne. Teď jsem ho zabil. Jak to, že jsi zabil? Jsi nezabil a portnul se za tebe. Ne, teď jsem zabil to. Jo, tam byly dva vlastně. Já jsem zabil toho jednoho. Tak nic. Ach jo. Ty vole, tady je bordel všude, kurva. Ten je můj, ani ho tam nech. Mě ten Enderman asi zničil zlatý bodky, ten čurák. Nezničil, já mám u sebe, počkej, tě dám. Tady. Aha, já jsem měl enchantovaný, ani nevím. Počkej, tohle je tvoje. Já jsem všechny svoje věci vykraftila, ještě železná sekira, ta je to taky tvoje, bych řekl. Dlužíš mi jabka? No tak to mám ještě mrkve. No, torčky jsou moje. Mrkve jsou moje. Jo, já ti je dám, počkej. Mrkev za jabko. Neumíš tradit z inventáře, pane bože. Sráč. Kde jsou ty torčky? Zase nemíš najít v inventáři, ty blbče. Jo, tady jsou. Jo, dobrý. To je proto, že ty vole, jsem měl takovej facepalm, chtěl jsem tě plesknout, ty jak jsem věděl.
On má plus takový torček prostě v adventu, vlastně je se vykraftíte. Tam nejdu, ty vole. Aha. Ty vole. Ne, oni jsou šmejdi. On mě zase... Bezdůvodně. Já jsem se na něho ani nepodíval. Potvora jedna. To mě sere, jak je to jako na tom normálu. Oni to bezdůvodně. Nejdou, ty se na něj díváš, ale ani to nevíš, protože tam nemáš view range dolů. Venku už je tma. Tma tmoucí. Já umírám nedru jenom na Endermana, to je... To bych ten hardcore musel zakládat pořád dokola znova a znova, ty jo. Tak kam půjde banán? No rovně. Chceš nedrovou suč? Aby jsme šli rovně. No co udělám třeba ze dřeva, vole, tenhle. Hlavně nespadnou do díry, že jo? Už tam je ta lítací sračka. Jas? A teď když ho nevidíš, tak ty vole, jak ho chceš killnout, ty vole. Jo, vajs! Ale dá se to odrazit, ne, banáne? No a kam, jako když ho nevidíš? Ty ho nevidíš, banáne? Já ho taky nevidím, on je asi daleko. Není, on je před náma, ale on není vidět prostě. Tak víš co, já to budu stavět a ty se koukej, jo? Aha. Já jsem popošel. Aha. Všechny předměty. Všechno prdele. Spadl se do lávy, nebo ne? Jo. Dole je láva. Všechny věci jsem si naenchantoval, měl jsem 50 level, všechno jsem si upravil a se vším jsem umřel. Proto se vyplatí enderperla, aby se sportl zpátky. No, s mým pomalým režimem hodit enderperlu, že jo, banáne? Aha, dobrý vtip. Já už mám jenom 8 diamantů. Přitom stačí v inventáři namířit myší na nějaký item a zmáčknout 1 až 8. No, tam mě nevzloví. No prdele, no, s tímhle tím videem končíme. No. Ne.